Takže ahoj, já vás vítám u mého dalšího videa a toto video bude mé deskové hry, takže můžeme začít. Takže určitě, jestli jste se dívali, co mám od Alby, závorka obchod, tak to mám. Není to deskové, ale je to nějaká hra prostě. Je to Svět v kostce od Alby, jak se v tom videu mohli vidět. Takže to je jedna hra, mám dohromady 3 hry, takže určitě budete znát Dostihy a sázky junior. Mám jenom junior, pro ty jako vyspělejší ještě nemám, ale zkusím je někdy sehnat. A potom mám ještě Horseland. A to jsem měl, jak jsem byla malá, jo. Horseland je to pohár vítězů, je to strašně dlouhá hra a mě to nevadí, protože jsem tu hru měla strašně moc ráda. Jo a pro toto video je to všechno, no a příště vám můžu natočit ještě nějaké jiné video. Měla jsem v plánu nějakou výzvu, ale to asi ne. No, tak já nevím asi už nic. Takže pro toto video to bylo všechno. Těším se na vás s dalším videem a ahoj!